únoru královal gladiátor se svým zahájením nové sezóny v Josefově. Ovšem sám nebyl, byly tu i menší závody od Predátorů v Plzni a od Challengerů u SKHK v Hradci Králové. Tyto dva byly i součástí Czech Ninja Games. Toť vše a jdeme na březen. První víkend 5.3. startuje svou sezónu Spartan Race v nové lokalitě v Tanvaldu u Jablonce nad Nisou. Bohužel je to bez klasického OCR Spartanu, tak jak ho známe, ale i tak bude o zábavu postaráno. Čeká nás tam 10 km trail, následně Spartan Workout a Hurricane Heat, a to 4-hodinový. Všechny tři jsou po sobě jdoucí a lze bez problémů stihnout všechny tři, teda je tam takový drobný zádrhel, ale k tomu se dostanu. Pokud se na to teda samozřejmě cítíš, jo? Všechny tři po sobě můžou být docela náročný. Trail začíná v 10 hodin a je na něj časový limit, a to 4 hodiny, jinak si nedokončil. Hele, ale ruku na srdce, kdo nedokončí 10 km bez překážek za 4 hodiny, si to dokončit opravdu nezaslouží. Pak ve 12 hodin následuje workout, což samozřejmě znamená, že těch 10 km trail musí stihnout za 2 hodiny, aby ten workout stihnul. A ten pak končí ve 3 hodiny. Hurricane Heat pak začíná ve 2 a má teda 4 hodiny. Pokud chceš po workoutu stihnout i Hurricane Heat, tak musíš z workoutu odejít dřív, a to o hodinu a nějakou chvíli na přípravu. Ten stejný den 5.3. je pak v hornickém skanzenu Majerau, neboli na Majerovce Excalibur Race, se svým prvním závodem sezóny. Na většině závodů od Excalibru si můžeš vybrat mezi dvěma obtížnostmi, Hell a Sky. Zimní Majerau je teda jediný event, kde si vybrat nemůžeš, je tu jen ta menší obtížnost Sky s 5+ kilometry a 24+ překážkami. Místo je to velice zajímavé, kombinuje to industriál, přírodu, Excalibur má trochu těžší překážky, takže i ta nižší obtížnost je solidně prověří. Nemluvím o tom, že na tenhle ten Sky určitě dají nějaký překážky z Helu, aby ten zimní závod nebyl až tak jednoduchý. Stále první víkend, ale v neděli 6.3. začíná sezónu Titan Park. Titan Liga má celkem 9 závodů a z toho 2 závody jsou semifinále a finále. Budeme tedy brát, že Titan Liga má v základu závodu 7. Tak tohle bude první z celé série. Čekají tě tu kratoučké, ale našlapané 3 km a 30+ překážek. A je to v Titan Parku v Praze. Zúčastnit se můžeš buď celé série, a v tom případě získáváš body do rankingu, anebo do samotného jednoho závodu. Druhý víkend začneme 12.3. Gladiator Race OCR Ligu. To je první závod této série pro tento rok a budou to 4 km a 20+ překážek v Hradci Králové u Stříbeného rybníka. A dále to na tomto eventu organizuje Gladiator i závod pro Czech Ninja Games a to bude už 4. závod této série, celkem z 8. To je max 500 metrů a 7 až 20 překážek. Bude to pěkně ostrý den. A Gladiator to časově vymyslel tak, aby se dali v oba dva závody po sobě krásně stihnout. 13.3. v neděli je Wild Grizzly v hornickém skanzenu Žacléř. Na výběr nejsou obtížnosti, ale typy závodů. Můžeš tu soutěžit klasicky OCR nebo OCRC, což je OCR a Canicross, nebo OCR Sepsem. Jsou tu 4+ kilometry a mezi 15 a 23 překážkami. Zase, tak jako na Majerovce, se tu poběží industriálním prostředím, pak starými budovami a i přes mašinovku. Bude to mazec. Pro Wild Grizzly je to první závod roku. Třetí víkend je prázdný a poslední, čtvrtý víkend, tu máme opět Gladiator Race se svým ranem v Hradci Králové. A díky Tadeášovu postřehu víme, že to bude u Univerzity Hradce Králové a ne v Gladiator Aréně, jako byla OCR Liga. Co se týče propozic tohoto závodu, tak se jedná o 4+ kilometry a 20+ překážkami. Závod je potom součástí Triumphalis Run. A poslední závod v březnu bude pod záštitou OCR Academy, kde nám Petr určitě připraví velmi zajímavých 500 metrů se 7 až 20 překážkami.
Opět se totiž jedná o spolupráci s Chapsem a závod je součástí Czech Ninja Games. Je to už pátý závod této série. Takže v sérii jsme za půlkou. Co se týče března, tak tohle je všechno. A uvidíme se někde na startu. Tak čau.